Emí, tady zase táta. Dáme si ty naše oblíbený, tak pojď se mnou. Hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom, hajdom, hajdom, tydli dom. Rohatý, rohatý, černý až na paty, rohatý, rohatý, kožich má až na paty. Super, díky. A zase se uvidíme. Mám tě rád. Ahoj, táta.